Hej. Hej, chcete někdo Red Bull? My jsme tady prodejci Red Bullů. Já chci, prosím. Dobře, máme jich dost, nebojte se, ale jestli chcete Red Bull, tak musíte zaspívat aspoň krátkej úsek čehokoliv. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, velké černý péro na klobouku. Hold up! Černý péro na klobouku. Dobrý, tady máš Red Bull. Já chci taky. Teď ty. Pojď sem, baby. Dělej to, Minžo, teď a tady jedeme ho 4 hvězdy na pokoj. Jen mi dva, maďo, prdel, maďo, kozy, umí se hejbat, má dlouhý vlasy, chce tancovat, chce se bavit, nechce se jí spát, ej, dívá se na mě, dívám se na ní z očí do očí, ej, ten její pohled si o to říká, přímo o to prysí, ej, abych chtěl za boky prostě dopustí pele do Minži, ej, jsem tak prostě šapila mi do ucha, že hoří, jo. Hodiny plynou jak minuty, dobrý, krása. hraje mi do noty. Ještě se potřebuji zeptat. Neuráží tě tahle písnička nějak? Jo, uráží. Dobře. To musí zaspívat. Počkej, modro oka, jak to nedal? Holka, potoka, holka, modro oka, nesedávej tam. Krása. Ne. Dobrý, to stačí, nebudem tě trápit, pojď, tady ti dám Red Bull. Jede mašinka, kouří se jí komínka, jede to dále. Těbe kůry zdrží, kámo. Máš šňupání? Jede to dále, bez samý požralý. Krásná práce, Vojto, pojď, tady dostaneš Red Bull. Každý den, když dostat, chci se nechat. Nedostaneš další Red Bull, ty svině. Marťa.